Rozdílové smlouvy jsou komplexní nástroje a v důsledku použití finanční páky jsou spojeny s vysokým rizikem rychlého vzniku finanční ztráty. U 76 účtů retailových investorů došlo při obchodování s rozdílovými smlouvami u tohoto poskytovatele ke vzniku ztráty. Měli byste zvážit, zda rozumíte tomu, jak rozdílové smlouvy fungují a zda si můžete dovolit vysoké riziko ztráty svých finančních prostředků. Investování je rizikové. Investujte zodpovědně. Pro více informací o rizicích spojených s investováním navštivte naše webové stránky. Odkaz najdete v popisku videa. Hezké ráno, dámy a pánové, dnes je středa 16. října mikrofonová co společnost XTV Zdraví Jaroslav Brichta. Tak, včera se nám to na trzích trošku červenalo. V Americe jsme klesali na Nasdaq o procento, S&P 7, 10, Dow no Jones taky. V Evropě jsme taky klesali ve většině případů, teda ty objemy v Evropě byly znovu spíše nižší. V Americe už byly nadprůměrné a rozhodně ta hlavní zpráva včerejška se týkala uh, toho polovodičového segmentu a především společnosti Asml, kde to teda bylo velký špatný, protože jsme se propadli o nějakých 15% během včerejší sánce, po té, co uh, <laughs> omylem líkly výsledky jejich někdo to prostě nahrál, oni oni deportovat výsledky dneska a zjevně to tam někdo nahrával na web a z, zveřejnil to omylem. Takže <laughs> akcie se propadlo 15% na remy, odepsala asi nějakých 50 nebo 60 miliard. Nechtěl by být v kůži toho, co to zveřejnil teda, ale jeho vina to nebyla, protože ono by se stejně propadlo. Ty výsledky nebyly nic moc, respektive to, co bylo problematické, tak byl hlavně guidance a taky výsledky nových objednávek. Tak se na to pojďme podívat. Ta samotná čísla, ten top line, bottom line, byly v pořádku, dokonce mírně překonaly očekávání. Tam problém nebyl, ale problém nastává tady v tomhle grafu, protože vyreportovali uh, uh, objednávky za Q3 a ty byly pouze na úrovni 2,6 miliard dolarů což bylo v podstatě polovina toho, co bylo v Q2 2024 a taky polovina toho, co očekával trech, jo. Takže výrazně pod koncenzem. Z toho koláče tady jde vidět, že ten problém byl zejména v segmentu Logic, který v, tom, v té Q2 dělal nějaký 73% objednávek a najednou se propadl na 46%, takže ty memory asi se držely, ale ten Logic Pravděpodobně tam prostě uh, byl ten propad, a tak se to trošku jako nabízí, nabízí, že uh, za to může Intel. Jo. A je to čistě spekulace, jo, ale je to, že Logic, CPU a uh, GPU, GPU to asi nebudou, tam ta poptávka je vysoká. A oni konec konců ji řekli, uh, že uh, to není jako AI problém, ale problém v těch jiných segmentech. No a uh, pokud by to měly být ty CPUs, tak. Uh, Jo, Intel má své problémy, víme, teďka to řeší vlastně v Applevixi, že, že to je ten problém. Každopádně to bylo teda hluboko pod očekáváními. Oni samozřejmě jako mají velký backlog. Ten backlog je nějakých 36 miliard dolarů, což je teda s okolností něco na úrovni toho, co guidují jako tržby na příští rok. Uh, takže 12 měsíců dopředu jsou v podstatě vybukovaní, ale samozřejmě pokud by, pokud by ty nové objednávky prostě nerostly, uh, nebo byly takhle nízké v těch dalších kvartálech, tak ten backlog se bude rychle zdenčovat, takže um, Uvidíme, jak budou vypadat ty další čísla. Oni každopádně očekávají s tím, že v tom příštím roce měli výrazně růst na tržbách. Uh, myslím, že jo, jo, ten, ten, ten výhled, když se podíváme uh, na ty, na ty jejich čísla, tak oni vlastně uh, uh, v tom letošním roce by měli udělat nějaký 26 miliard, 27 miliard, a v příštím roce trh očekává nějakých 35 miliard, takže ten růst tam bude. Každopádně i tady oni snížili guidance, původně guidovali ten růst na 30 až 40 miliard, teďka to guidují na 30 až 35 uh, takže trh je má na té horní, nebo nad tou horní stranou toho je guidance, takže tady to ještě bude muset trošičku se možná snížit tomu Lubergu, ty vyhlídky. Takže tohle byla věc, která samozřejmě trošičku negativně dolehla, nebo trochu více dolehla na ty akcie, a ty se teda docela solidně během toho včerejška propadaly. Samozřejmě tahle ta věc stáhla dolů i ty ostatní společnosti v tomto segmentu. Ne ani tak ty, ne ani tak ty výrobce čipů, ale hlavně ty výrobce strojů, které jsou používány na výrobu těch čipů. Takže když se podíváme na ty uh, nejvíce ztrátové společnosti v indexu ameri americkém, tak to bylo KLA, LAM Research a Applied Materials. No, takové ty NVIDIA a tak dále jsou tady taky, ale jsou tady, jsou tady výrazně nižší. Uh, AMD minus 5%, NVIDIA minus 4,6%. Uh, takže tihle ti se docela propadali, uvidíme, uh, jak si to povede uh, potom v těch nadcházejících dnech. Jinak, když se podíváme na druhou stranu indexu, tak tady bylo zase pár firm, kterým se docela dařilo. jinak ještě, vlastně, ještě jsem chtěl zmínit jednu věc, ještě, ještě, k těm semiconductors. Vlastně, ta Nvidia včera taky klesala i z docela zajímavého důvodu, protože Bloomberg přišel se zprávou, že by Bidenová administrativa, že že Bidenová administrativa uvažuje o nových regulacích v polovodičovém průmyslu. Uh, prý chtějí zastupovat prodeje uh, těch nejvíce pokročilých čipů specificky pro jednotlivé země uh, a s tím, že tam citovali hlavně uh, nějaké opatření na ten Middle East uh, region, který výrazně teda investuje do data center, u kterých se pak jako jo, blbě identifikuje, kdo si ten výpočetní výkon vlastně pronajímá. Ale zase, jo, na druhou stranu je měsíc do voleb. Biden končí a o tom, co bude v tom směru se odehrávat, už asi bude rozhodovat další ta administrativa. Takže, jo, tady bylo trošku propad, ale, ale v, vidíme, co se v tom směru bude odehrávat. Takže, taková jako trošku negativní zpráva pro Nvidy, ale v, v, jo, ona docela dost vyrostla, v těch takže nějaká korekce tomu asi jako dává smysl. No, jinak tady se podíváme na tu druhou stranu, tak včera nejvíce nám rostla uh, Walgreens Boots Alliance, společnost, uh, to jsou ty. Americké lékárny, konečně nějaké, aspoň jako trošku dobré zprávy pro tuto jinak teda zbytou akci. Uh, oni reportovali výsledky, EPSko bylo mírně nad koncenzem. Uh, tržby rostly o 5,5% na 37,5 miliardy, což bylo 2 miliardy nad koncenzem. Uh, guidance byl podle očekávání, plus oznámili, že ještě zintenzivní zavírání těch poboček svých. prý chtějí během tří let zavřít 14% všech svých lékáren. ty jsou samozřejmě jo, čelí konkurenčnímu tlaku ze strany v Amazonu, Kostka, bylo, že Volbartu a dalších. Prostě, takže jo, ten biznis úplně moc dobře nefunguje a ta akce dost byla jako dole. A teďka ty úspěšné opatření tomu pomohly to zvednout nahoru, ale ten biznis jako, jako, takový, tam jako žádný rychlý ten nedám, ta si se očekávat úplně nedá. Takže tyhle včera plus 15%, potom tam byl Carnival Corp, pak tam byl Charles Schwab. Uh, ti přidávali 6%, ti taky zveřejňovali výsledky za uh, to minulé čtvrtletí. Uh, mám někde ta čísla tady. Schwab to je docela zajímavá firma, která se dostala do problému během té krize bankovní, té mini krize bankovní v USA. Kde tam padly ty banky a, a od nich taky docela od, odtékly aktiva. Každopádně ten biznis se zdá se podařilo stabilizovat, což jako nebylo asi tak obtížné, ale prostě oni oni se museli výrazně zmenšit. Díky tomu samozřejmě docela klesly ty net interest revenues, ale tady už se ta situace taky stabilizuje. Proti tomu minulému roku ty net, revenu, net, interest, net interest revenue byly víceméně stabilní, takže tady se to drží a zatím se docela pěkně rostou ty ostatní poplatky nebo ty ostatní e, tržby v čele z poplatky, tam to byl nějaký plus 200 milionů proti minulému roku, e, hezkým roste e, objem aktiv, které mají vlastně, jo, tím převádí jejich klienti. A tady se to zdá se všechno tak nějak stabilizuje, takže překonali e, tuším taky koncenzus na tržbách na EPSku. E, depozita jim taky stagnují, což už je vlastně docela pozitivní, že ty depozita neklesají. A celé ty čísla vlastně ten trh vnímal jako docela pozitivně, takže plus nějakých 6% akcie. jejich. A pak tam máme ještě pár dalších věcí. Norwegian Cruise Lines, tady tyhle ty lodě se docela zvedají v těch posledních dnech. Royal Caribbean tady taky. Takže tohle je, tohle je Amerika. Jinak ještě z takových jako zajímavějších věcí, které reportovali třeba Goldman Sachs výsledky. Ta akcie v se nějak jako úplně moc nehla z místa, ale ta čísla byla dobrá. Um, uh, je dali pěkný být na eps -ku i na tržbách. A to hlavně kvůli tomu, že vlastně začíná pěkně se rozjíždět ten jejich investiční biznis a celkově uh, ta aktivita na Wall Street prostě začíná trošku ožívat s tím, jak, s tím, jak klesají ty úrokové sazby a ta ekonomika se docela drží zisky vyrostly o nějakých 40%, tržby o nějakých, tež by o nějakých mám roční výsledky, tržby nějakých 7%. A s tím, že CEO David Salomon na tom earnings kodu zněl docela optimisticky teda, s tím, že poptávka po těch jejich službách od klientů díky softlandingu právě jak klasickým sezbám začíná růst, už to přitom není jenom o tom refinancování korporátního dluhu na nižších sazbách, ale i o různých strategiích za účelem investic, v M&A, různých private equity dealů a tak dále. Tržby v té divizi investičního bankovnictví rostly o 20% a s tím, že jsem včera četl na Wall Journal, že globální M&A volume, který rostlo v třetím kvartále na 909 miliard dolarů, a i když ještě zdaleka není teda na úrovni z roku 2021, tak to je pořád nárůst o 22% meziročně. No. Takže opravdu zdá se, že ten investiční trh uh, jo, private equity, M&A díly prostě a tak dále, různé věci, prostě investice. Takže to začíná ožívat uh, s tím, jak ten trh vidí ty klesající sazby a očekává, že ta ekonomika vlastně docela fungu bude fungovat i nadále. A to by samozřejmě těmhle těm investičním bankám velkým mohlo docela pomoci, JP Morgan taky v tomto segmentu by departovala skvělé čísla, a máme, máme, Goldmany. Takže tyhle ty banky teoreticky mohly začít docela pěkně asi šlapat. Vidíte, že ty, ten, ten, výhled pro ně net income se očekává v podstatě na 12 miliardách. Tedy ročně 13,5. Ten extrémně silný rok 21, tam to bylo 21 miliard, ale to bylo, to bylo trošku úlet. Ale pěkně se to docela, pěkně se to docela v tomto případě Zvedá. Takže ještě jsme tam měli uh, Goldmany, Bank of America reportovala, ty jsem se nedíval, ty byly taky asi v pořádku, ty výsledky tam nebyly nic úplně, úplně mimořádného. Jinak, když se vrtíme ještě do Evropy, tak tady uh, z těch zajímavějších jmen uh, samozřejmě nejvíc pod tlakem byla to ta ASML. Ta uh, jinak tam máme ještě B.E. Semiconductor, taky jsem uh, podobný typ společnosti. Carl Zeiss a pár dalších věcí. Nejvíc nám rostly Ericsson společnost, ta přidávala téměř 11% a jejich akci už je na nějakém dvouletém high. Díky solidním výsledkům, které reportovali, které teda ty výsledky žerou nahoru, nebo ženou nahoru spolupráce s AT&T, která od nich v nadcházejících pěti letech nakoupí telekomunikační zařízení na výstavu své open run sítě, uh, mají tam nějaký commitment za nějakých 14 miliard dolarů, takže už to začíná zase projevovat a ti lidi se pěkně vyrostli. Pak tam máme Bellway PLC, to je nějakých 8% plusu, to je britská developerská společnost, která je lepší guidance. Jinak ty developerské společnosti taky v tom, v tom klesajícím, v tom prostředí klesající sazeb se začínají trošičku zvedat. Pak tam máme ještě Pumu, uh, International Consolidated Airlines a další věci, Lufthansa, ty aerolinky, tam taky pěkně zvedají teďka. Takže tohle byly ty nejvíce růstové akcie v Evropě. Jinak, ještě jsem se díval, že včera, a to bylo myslím, že až v aftermarket hodinách, reportovala výsledky za minulé LVMH, společnost, a tam to taky bylo docela blbý. Protože, já tady mám měli ty čísla, a doufám, nemám, nevadí, já to najdu, nevím, vteřinku, jo, to je tady tohle, protože uh, oni vlastně, tak už, vyreportovali poprvé od covidu uh, propad tržeb. Uh, ty tržby se jim v tom třetím kvartále propadaly o 3%, tady to máme, s tím, že to táhly dolů hlavně segmenty Wine and Spirits a Fashion and Leather Goods. Uh, ten alkohol byl minus 7 a to oblečení bylo minus 5. Uh, s tím, že to komentovali takže ty problémy jsou jako na všech trzích a hlavně v Číně, uh, kde prostě ta spotřebitelská poptávka číná zpomalovat. Trh Trh je, měl na, trh je trh měl na, takže očekával jako lehký růst těch tržeb, takže to bylo docela nepříjemné překvapení, no a výsledkem je to, že ta akcie v Americe, to adr se propadlo o nějakých 8%, jo, včera to bylo před 10, pak se to nějak jako klasovalo na 8%, tak uvidíme, jak to dneska otevře a jak vlastně s tím otevře celý ten, celý ten luxury segment, jo, kterého by se to mohlo taky trošku dotknout, takže uh, akce tady zůstává pod tlakem, když se podíváme uh, na ten graf, tak oni vlastně se docela propadli v těch minulých měsících, pak se to stabilizovalo tam v říjnu, ale teď to teda vypadá, že to zamíří zpátky pod těch 600, tak uvidíme, jak to dneska otevře, ale, ale tohle pravděpodobně bude další takový jako téma té dnešní sánce. Jinak je to ode mě více mě všechno, mimo ten korporát se toho vlastně zas tak moc nestalo. Když se podíváme na Uh, ty výsledky uh, nějaký makro ze včerejška, tak jsme tam vlastně z tak moc věcí neměli. Data, slabší data z práce v Británii. Uh, ten německý zefines byl víceméně v pohodě. Kanadská inflace o něco, o něco nižší, už to v podstatě deflace. A dneska tam máme CPI z Británie v, v, v ranních hodinách a a je tak asi všechno, takže taky dneska to úplně o tom makro nebude. A pokud jde o korporátní kalendář, tak se můžeme podívat taky. Dneska teda měla by to ASML, to se teda konat nebude. A máme tam Morgan Stanley, Abbott, Kinder Morgan, Alcoa, US Bank Corp. A ještě pár dalších věcí. Discovery, Discover Financial. No, asi to potom ty SMC Netflix, to je taky docela zajímavé. Tak, tolik teda asi k tomu včerejšku, když jsem tam ještě na, na Bondy, tak tady se to asi zas tak moc neměnilo během včerejška, ty výnosy jsou pořád na 4%, když se podíváme na FX, tak tady v podstatě taky relativně klídek, dolar nám nepatrně rostl, navyšoval ty své zisky vůči euru, ale už je to tak jako pozvolné jenom. A uh, vůči stabilní, vůči jenom stabilní. A uh, Kanadian ten se trošku zvedl během včerejška. A uh, Australan, no, nám se to taky tak plus minus drží. Takže tady včera žádné velké změny úplně se neodehrávaly. Zda to pořád na dosah all time high 2666 26, 26, 26, 26 momentálně, stříbro nějaký 3160. Uh, ropa nám trošku klesá 70, pod 71 dolarů za VTI a Bitcoin ten zase roste. Jo? Bitcoin nějaký 66900, a už nevím, kde je to all time high, ale nějaký 70 asi. Tak uvidíme, asi to testnem a Ethereum nějaký 2610 dolarů za kus. Uh, Futures dnes ráno ještě vypadají jak. Tam ta Francie byla asi trošku problém, No, Francie minus procento. A ah, pardon, to je ještě vlastně, ale jo, ty, ty, se neobchodují. OK, tak to už ještě uvidíme. Ale Eurostox minus 6 desetin, DAX minus 2 a v Americe jsme plus minus na svém. Dobrý, odmě to všechno a pojďme se podívat na vaše dotazy ze včerejška. Tak. Ahoj, já rád bych ti představil společnost Toast. Jedná se o společnost se super názvem, ale taky super softwarem. Dělají software pro restaurace. Software je hodně specifický. Například mají jiný software pro pizzerie než pro steakové restaurace a podobně. Mají skvělý potenciál pro růst a silný moud. Když si restaurace koupí jejich produkt, už je pro ně v podstatě nemožné jít zpátky. Bohužel to reflektuje i jejich cena. Teď by dělají nějakých 43 miliardy a marketka mají 16 miliard. To podle tom, že jsou zatím ve ztrátě. Zajímavé, neznal jsem, to může být takový pěkný niche produkt. Takový jako SaaS pro restaurace. Proč ne? Souhlasím s tím, že ten mout je pěkný, jak už teď jakmile už to koupí. A... Rostou teda moc pěkně, letos se čeká nějaký 26%, potom 22%, už by měly být i v zisku. bohužel ta valuace tady je trošku vyšší, což hold odpovídá tomu, že asi ten trh na nich má vysoké mínění a že je tam také vysoké tempo růstu. Takže ty multiply nejsou úplně nízké a tady je to hodně o tom, že tomu biznesu prostě věříte, že poroste o desítky procent ještě několik let. Což je právě um, by měla být ta teze, pokud do toho budete investovat. Já je teda neznám, takže nemohu nějak to jako posoudit, ale je to vlastně poprvé, co slyším o nějakém, nějakém softwaru pro restaurace, tak možná nemají moc konkurentů, možná nějaké mají, těžko říct. Nevím, jaký je ten space, asi by mě zajímalo hodně, jak je to s tou konkurencí. A protože vždycky se jim daří, tak přijde nějaká, přijde nějaká konkurence prostě. No, pěkný, pěkný, neznal jsem, uh, přijde, mi to, přijde mi to drahý, ale samozřejmě je to hodně o tom, že uh, potřebujete tomu. Jo, pokud by to fakt rostlo takhle pěkně dlouhodobě, tak to vlastně drahý není. Jo, Já i už v tom v roce 25 čekají nějaký 200 milionů získa, pak už to relativně může jít nahoru, protože... Um... Ještě celá dívám, že mají docela nízké profit marže, jako to je teda hrubé marže, to je přijde zajímavý. Proč mají tak nízké ty hrubé marže? To by mě možná taky zajímalo. Ty prachy tečou. Hmm. To je nějaký typický sás teda. Tohle by mě asi zajímalo, proč jsou ty hrubé malšiny tak nízké. Ale jinak jako v zajímavý, ale bohužel bohužel neznám, takže víc tomu říct nemůžu. Uh, ahoj, Jardo, nemáš nějaký vtip z investičního prostředí nebo někdo další? <laughs> um, tak co třeba tohle? Jak se stát milionářem, milionářem obchodováním na tezích? Začněte jako miliardář. Ten starý, ale dobrý. Tak. Dobré ráno, Jardo. neuvažuješ že nákupu ASML do svého portfolia po omylem zveřejněných výsledcích a den o den dříve se akce propadla, Zamě mě přednaná reakce a příležitost nákupu, zdravá firma, konkurence, monopolu. Díky. No tak jako samozřejmě proti asamolov nelze říct půl slova, co se týče toho biznisu. Jediné, co je tam problém, je ta cena prostě. Jo. Jakože oni bohužel byli vždycky docela drazí, a možná budou vždycky drazí, ale mně se to nechce kupovat, ty multiply prostě, a mě to přijde vys, jako drahé, i teď, když se to propadlo, takže Takže neuvažuji o tom, i když firma je to samozřejmě skvělá, jo, ale když se podíváte na tu valuaci, tak jako v, um, Ten forward OK, 23 uh, uh, Tak uh, jo, dobře, ta, ta ziskovost jim docela neběhne, ale ta Nevím, no. Já vám to řeknu asi takhle. Já už je sleduju roky a to už jsou fakt jako dlouhé roky. To je prostě ještě před covidem, vlastně, nevím, o 15 třeba. A vlastně mě přišli vždycky příliš drazí. Jo? <laughs> už je nějakých těch vlastně 120 dolarů mi to přišlo drahé. Takže mi uteklo prostě to úžasné dali. A přijde mi to pořád docela drahé, takže pořád jako se mi do toho nechce investovat. Takže takhle to občas bývá no. Um, <laughs> to je jak s Amazonem taky jo, ten mi utíkal prostě úplně nesmyslně dlouho. A tady ta moje opatrnost mě stála spoustu peněz, takže takže hold prostě, někdy vám to vyjde, někdy to nevíde, někdy to uteče. A ale mi bohužel pořád utíká a pořád mi to přijde drahé jo. Ale jako je to Je to fantastický biznis prostě. Jo. Já, já jsem šel nakonec za to KLA um, a jo, ale nevím no, já, já se k tomu po té 15% korekci jako nedokopu um, nějak nad tím nepřemýšlím prostě, mi to uteklo a, a jsem s ním smířený a říkám, já mám, tu, já mám tu, jako uteklo mi to, ale zase mám tu KLA, KLA aspoň, takže ono to tak jako roste podobně. Uh, Jinak jako, no uvidíme, bude zajímavé, co se tam bude dít s těmi objednávkama, si, jestli, jo, to je, to je tam problém nebude, ale je těžko říct, tak ten Intel nebo něco jiného tam jako může trošku díl, dělat nějaký problémy a uh, nedokážu to, nedokážu to posoudit, nevím. Ten cyklus je tam strašně silný, ale přeci jenom není to jenom o tom AI a i když to teď jako vtáhne nahoru, jako všechno, takže neuvažuji. Tak. Jak ochránit své investice po mé smrti? Za mě nejjednodušší bude to, aby rodina věděla přístupové údaje k brokerům a po něčí smrti prostě co nejdřív poddala akcie. Uh, no. A nebo možná stačí mi to brokera v Evropě. Já jsem se ještě nesetkal s nikým, uh, komu by to sebrali upřímně, nebo s žádným příběhem by to sebrali, no. uh, Takže já přesně ani nevím, jak to funguje, ale Uh, třeba se jsem se bál s tak vlastně jako nikdy tohle neřešili. Takže já nevím, jak to funguje. Tak, uh, podíváme se, prosím, na ASML, jsme se už podívali. Tak, dobrý den. Podívejte se, prosím, v čase 16.30. Na jsem v jeden moment se zastavení obchodování. No jasně, tam bylo zastaveno obchodování díky těm výsledkům. Uh... ten můj e-mail se tady ptáte zase. Je to maže to dotazy zavináč gmail.com. Já to nechci úplně moc dávat do těch popisků, aby tam pak nechodili nějaké spamy. Takže maže mi to dotazy gmail.com. Tak vysvětlení na MicroStrategy Premium podle Richard Tony. Prémie na MicroStrategy je není 2,7 násobek. Pokaždé, když Sailor prodává nové akcie, investoři tyto akcie koupí a dají MicroStrategy 2,7 hodnotu toho, co na opátku dostávají. MicroStrategy obdrží 2,7 bitcoinů v hotovosti. MicroStrategy rozdá jeden bitcoin v hodnotě akcí. Kupuje 2,7 bitcoinů, držitelé akcí dostávají bitcoinový výnos, protože časem budou jejich akcie backed více bitcoiny. Takže akce bude představovat více bitcoinů, pokud v tom se to bude moci pokračovat. No jasně, tam je spousta pokud, jako no. Uh, hele, je to pěkná jako pohádka, uh, a jestli to jinde chce kupat, good luck, uh, ale to nic nemění na tom, že kupat si jeden bitcoin za 27 bitcoinů je úplná blbost. A uh, ty lidi, kteří budou ty backholdři, tak ti to poznají, no. Uh, takže, sorry, ale uh, tohle fakt ne. Uh, tak. Ještě tady k tomu Ballardu. Ballard roste rychle, je nová konkurence. Ballardu roste rychle, nová konkurence. Viděl jsem osobně v letech v Hanovru měsíc zpátky, jak, tam, jak se s články dostal pytel. Uh, Balad vyniká svou delší životností, ale cenou je oproti konkurence do dvojnásobku. Vývojáři baladu mi řekli, že teď budou vyvíjet, ne, že nebudou vyvíjet nic převratného, pouze zmenšují aktuální generaci produktu. Další věc je, že vodíkové technologie se rychle tlačí i do nákladních automobilů. OK, to neznám tohoto firmu, takže těžko to nějak. Jo. A to je ten mail. Dobrý, to je všechno z YouTube. Pojďme ještě na maže to dotazy gmail.com. A máme tady ještě ty včerejší maily od Alexandra. Zdravím vás všechny, kdo poslouchají, jsem rád, že se vám líbilo Iveko. Pokud trochu jsem doufal, že mi povíte, v čem je háček, ale třeba žádný není, v tabulce jsem s nic nenašel, tak se dneska podíváme na konkurenta. Pakar je americká společnost, která se specializuje na návrh a výrobu velkých komerčních nákladních vozidel. Společnost byla založena v roce 1905 jako Seattle Car Manufacturing Company a později se přejmenovala na Pacific Car and Foundry Company. V roce 1971 se stala Pacar Inc. a její sídlo se nachází v Bellevue, Washington. Akvizice společnosti DAV Trucks v roce 1996 a Leyland Trucks v roce 1998 určitě ze společnosti Pacar, jednoho z hlavních výrobců nákladních vozidel na světě, působí v několika hlavních zemích. Po celém světě mezi nejvýznamnější tady patří Spojené státy, Kanada, Mexiko, Austrálie, Evropa a Velká Británie. Hlavní značky Pakar vlastně několik významných značek nákladních vozidel. Duff Kenworth, uh, Peterbilt, Peterbilt, A další divize, potom kromě výroby nákladních vozidel má Pakar také další divize. Pakar Parts, Pakar Financial, Pakar Winch, což je výroba průmyslových navijáků. Navojá Její výsledky byly dobré, ale čísla se podíváme potom. Pakar vyrábí několik vysoce ceněných modelů nákladních vozidel. Kenworth, tento T680, tento model známý svou efektivitou paliva. OK, to jsou teda ty modely, to si již tak můžete přečíst, to zase je úplně podstatné. A se díváme, jestli tady je něco zajímavého Klíčové vlastnosti DAF, XG+, což je teda jeden z těch nejmodernějších, nejluxusnějších nákladních vozidel. Tak to se podíváme teda. DAF XG+, jak vypadá. tam s tebou? OK. Prostě vlastně nákladák, vlastně nějaký super moderní. Takže... Prostornost a pohodlí, Kabina je, nej... je největší na evropském trhu s výškou střechy 220 cm. Efektivita a výkon. Bezpečnost, velká okna, nízkou umístěné linie okenního pásu. Technologie a inovace model XG využívá nejnovější technologie pro zajištění maximální efektivity a pohodlí. Modely od jsou, no, motory od Packard jsou opravdu kvalitní a za mě jediným, kdo jim dokáže konkurovat je Scania životnost těchto motorů je kolem 1,6 milionu kilometrů, Scania má 1,5 Vzhledem ke kvalitě motorů se mi zdá cena nízká, cena nového se pohybuje kolem 1,5 milionů korun, cena repasovaného motoru se pohybuje kolem 600 tisíc eh, 60 Tyto ceny jsou orientační a mohou se lišit v závislosti na konkrétních konfiguracích a dost, dodavatelích náhradních dílů. Je tak pro zajímavost stejně lehké odhadnout cenu při repasování, protože člověk nikdy neví, kolik toho bude muset vyměnit a kolik upravit, opravit. Značkové servisy si už 800 až 1600 korun za hodinu práce. Vlastně zkušenosti vím, že když mám všechny součástky nakoupené a zbytek je opravený, motor se stavím a vyzkouším cirka za 6 dní, takže čas mechanika má cenovku 40 až 80 tisíc korun. Berte to jako zjednodušený příklad a to je jen z repasování. Poté probíhá montáž do vozu a opravy kolem, protože když už máte takovou mašinu zazebranou, hned si všimnete další věci, které by bylo dobré opravit, než se to pokazí úplně. To je důvod, proč majitelé se snaží šetřit a počítají opravdu každou korunu, protože si myslím, že je i veko v Evropě rozšířenější, než, rozšířenější právě z důvodu ceny. Lidé vidí nižší částku, tak si zvolí to, co je levnější. Společnost má velkou výhodu, že působí v USA a Kanadě, kde Iveco zrovna moc nestojí. Pakár e, má dlouhou historii, silnou tržní pozici díky svým značkám Kenworth a Peter, Peterbilt. E, to jim umožňuje lépe porozumět potřebám místních zákazníků. Také díky tomu mají rozsáhlou síť prodejců a servisů, díky čemuž zákazníci zvolí spíše je než konkurenci. Společnost zároveň skvěle vybalancovala Peterbilt a Kenworth. Peterbilt, nebo Kenward, kvalita, spolehlivost, technologie, komfort a Peterbilt, styl a design, výkon a přizpůsobitelnost. Tyto značky jsou v Americe velmi populární a lidé je považují za spolehlivé. Jejich podíl na trhu v první polovině roku 2024 se zvýšil na 31%. Jejich hlavní konkurent je Freightliner, s, podíl s podílem na trhu 38%. Budu je chtít porovnat ještě s Volvo Truck North America, který má podíl na trhu asi 10% a podle toho, co jsem našel, měl Volvo Trucks měl Volvo Trucks má podíl na trhu těžkých nákladních vozidel v Evropě přibližně 15% DAF měl podíl na trhu těžkých a nákladních vozidel v Evropě taky 15%. Jejich nákladní vozy jsou také špičkové a společnost Volvo si myslím, že taky stojí za zhlédnutí. Mám se rozepsat o volvu nebo srovnou podívat na čísla, ať máme dvě mouchy jednou ranou, přijdem, díky. Uh, to jsou jako fakt jako věci z pohledu člověka, který v tom biznise nebo jako se těmi věcmi úplně jako zabývá do v detailu, uh, vy byste opravdu si měl, uh, vy, vy tomu fakt jako hezky rozumíte, což je super, vidíte do toho, um, a možná tyhle ty firmy jsou jako investicí pro vás, um, je vlastně zajímavé, že jako o všem, co tady píšete, tak píšete jako, že jsou to skvělé věci. Tak já nevím, jako kdo teda dělá ty špatné věci, jako nebo ty nákladňáky jsou všechny skvělé. Um, Jakože já tam jako nevidím vlastně, um, nebo jo, chtěl, chtěl bych někoho, kdo prostě je něčím zajímavý, jo, nebo já nevím, jak to vysvětlit, jak to ale Um, jako třeba to Iveco, to, to, bylo zajímavé, to bylo docela zajímavé, tím, jak to bylo strašně levné, to, by jsem úplně nechápal. Tady tyhle, když se podíváme, tak uh, schválně, jo. 55 miliard marketka, 5 miliard, no nějaký 4 miliardy netinkám. Tohle je vlastně, jako jestli to je stabilní biznis, jestli dělají kvalitní věci a dlouhodobě dělat budou, tak je to vlastně docela, um, no já jsem víc levná, ale teďka se dívám vlastně, je zajímavé, že oni dělají 4 miliardy, ale vemte si, že vlastně před tím covidem dělali nějaký 2 miliardy, takže jsou, pak přišel covid, to se propadlo a pak přišel ten post covid, kdy najednou ty prodeje strašně způsobem stouply. A zase teďka ten trh tady očekává, že vlastně budou dělat pořád ty 4 miliardy, což zase těžko říct, jestli to, je, jestli to tak bude. Co když teďka fakt jako ty prodeje, samozřejmě inflace tady se hrála roli určitě, ale c... zajímalo by mě docela, kolik jako kusů prodávali před covidem a kolik kusů se prodává teď. A třeba mě to zajímalo v jakoby celosvětově pro všechny firmy, jestli, by tam, jestli tam jde vidět to, že co se týče těch kusů, tak je tam fakt jako výrazný nárůst, jo. Protože pokud by tam byl výrazný nárůst, tak bych se trošku obával toho, že to není úplně udržitelné, jo? A že se to může zase vrátit eh, nějakým jako nižším číslům. Plus podívejte se i na ty marže vlastně, kdy díky covidu těmhle těm jo, pakár vlastně výrazně stoply EBITDA marže i profit marže, což taky asi nebude udrži úplně udržitelná věc, takže bych trošku očekával, že ty marže postupně času půjdou dolů, ale ta ziskovost půjde taky dolů. Jo? Takže teďka se to prodává za nějaký, řekněme, za nějaký multiple, kolik? 13. A já bych se trošku obával to, že ten multiple, pokud by to fakt jako zpomalilo, což by asi mělo, tak může jít ještě mnohem výše. Ono to vypadá docela levně, ale může to trošku klamat. Uh, může to trošku klamat, takže jenom na to bacha. Uh, jinak já tady vlastně tomhle segmentu vůbec nerozumím. Takže těžko uh, o tom nějak jako mluvit. To, když se podívám na to Volvo, tak tady myslím to Volvo AB, teda co dělá ty traky Volvo Car to je automobilka A to Volvo Máme, to jsou švédské koruny zase, když podíváte multiple Tak jsme na nějakých 10 uh, 11 Takže ty se tady být levnější s tím, že i tady vlastně, když se podíváte tak došlo k docela značnému zvýšení marží v těch posledních dvou letech. I když tady už se to možná trošku normalizuje. No asi by mě, kdybych nějak nad tím uvažoval, tak asi by mě hodně zajímalo ten ten cyklus, v jaké fázi toho cyklu jsme. Jo, trošku mám také podezření, že jsme pořád na nějakém jako uh, topu nebo lehce pod topem uh, v oblasti těch prodejů a možná bych se trošku bál toho, že ty prodeje půjdou dolů a pak by to třeba mohlo být docela zajímavý, jo. ale z toho, co píšete o těch autech, to je všechno zajímavý, ale vlastně jo, Volvo má dobrý produkty, tyhle mají dobrý produkty, Iveco má dobrý produkty a což je hezké ale vlastně kde je tam něco z těch firem, jako co by mě třeba mělo říct, že ta firma bude třeba jo, překonávat ty ostatní, nebo že prostě bude překonávat třeba ten index, jo, že já to tam nevidím. Jako, proč zrovna tyhle věci jako kupovat? Když se podíváte na ten výkon té, třeba ta volva. Tak to jako to jako to COVID docela roste, ale já myslím, jak index. No. A zajímavý, a zajímavý. díky moc za, za update. Já, jestli se to, jestli se to rozeptat tomu volbu, tak to zkuste, ale možná by nebylo marný třeba to nějak úplně celé shrnout ten sektor. A nějaké třeba trendy, jak kdo je daleko v těch trendech, nebo prostě nevím, něco, něco co by jako jednu firmu dalo fakt jako nahoru. No. A super, takže díky moc a jdeme na poslední dotaz od Honzy ještě tady. Ahoj Jardo. Už jsem tě párkrát slyšel zmír, zmínit, že pokud je akce obchodována na více burzách, v různých měnách, tak na, tak na návratnost nemá vliv, v jaké měně akci koupím. Předpokládám, respektive nevidím důvod, k tomu, proč by se měla situace lišit pro ADR. Avšak při odpovědi na otázku ohledně ADR z kontextu kurzového rizika, na strávkách CFI Institute dostal tuhle tu letu odpověď. Tak ukažte. If US-based investor purchases an euro denominated ETF and the euro subsequently depreciates in value relative to dollar, the investor will have a total return that is lower than ETF's total return. A uh, OK, takže USB věcí. No. No, to je dobře, nebo co tam máte za problém, jako že by, byste dal Cčko, jo. Um, tak nakoupím americké ETFko za 100 dolarů. Uh, třeba za koruny, jo. Nakoupím prostě americké ETFko za 100 dolarů dolar oslabí o 10%, tak mám jako tady Paribus 90% částky v korunách. Jo, pokud se teda nezmění ta cena toho ETF -ka. Jo, Tohle je prostě kurzové riziko. Jo. Samozřejmě, kurzové riziko samozřejmě podstupujeme, když investujeme v zahraničí. Jo, ale tohle my jsme tady neřešili. My jsme tady se bavili o tom, že Není jako důležité, jestli kupujeme daný podklad v eurech nebo v dolarech. A argument je ten, že je to úplně jedno, protože ve finále vlastníme ten podklad a ne tu měnu. Stejně tak jo, je jedno, jestli kupujete prostě kus zlata v dolarech, nebo v korunách, nebo v rublech, nebo v zimbabských dolarech, že ve finále máte ten kus zlata. Jo. A ty kurzy se přizpůsobují. Jo. Nebo taky jsme tu argumentovali tím, že jako skutečné kurzové riziko je dáno ne měnou, ve které je ta akce obchodována nebo kotována, ale složením tržeb té dané firmy. Jo, jinými slovy, je blbost prostě hedžovat se proti oslavování švýcarského franku, když mám nakoupenou na švýcarské burze Nestlé, která prostě generuje ve Francii jenom zanedbatelný objem tržeb. Jo. Takže tohle jsme tu řešili, ale tohle, co tady jako máte, to je kurzové riziko, klasické kurzové riziko, které samozřejmě jako všichni postupujeme, když investujeme v zahraničí. Jo. Jo, samozřejmě, pokud prostě koupím nějaké americké akcie, a koruna posílí o 100%, tak by bylo lepší, kdyby je nakupoval a koupil bych až po tom, co posílí o těch 100%, že logicky, jo. Takže ano, kurze ve je samozřejmě jako věc, která tady s náma je, bude a, a s tím musíme počítat. A tohle je ale na kurze ve Vy jste tady tam o té otázce psal něco s těma ADRkama a nákup na více bruzách, ale to s tím nesouvisí s tím, ale já jsem to aspoň nepochopil tak jako, takže. Takže podle mě tam trošku jako ty věci. Takže to je vše. Díky za dotazy. Pište samozřejmě dál. No a my se uslyšíme opět zítra. Mějte se krásně a naslyšenou.